Phantom Chamore uvádí. Příběh Johanky z Arku. Část 7. Johanka ve vězení. Odvezli ji na zámek Beaurevoir. Dovolili jí, aby se rozloučila se spoluzajatci. S Dolonem, Potonem de Chantrale a se svým bratrem Pierrem d'Arc. Byla vězněna ve věži. Zatím s ní ještě zacházeli celkem dobře. Měla volnost pohybu po pevnostním nádvoří i dobré jídlo. Společnosti dělali Johana Lucemburská, Vévodova teta, jeho manželka Johana a jeho dcera Johana, která byla asi tak stejně stará jako Johanka z Arku. V Normandii mezitím Angličané zavedli zvláštní daň, aby mohli za Johanku zaplatit výkupné. V září vyskočila z okna Beaurevoiru. Vrhla se dolů z výšky 25 metrů. Její let zbrzdily stromy a keře i šikmý sráz, po kterém se jen sklouzla. Trpěla jen několik šrámů a slabý otřes mozku. Našli ji lovci, kteří se vraceli domů. Ležela 3 dny v bezvědomí. Burgundané neměli v zájmu, aby zemřela jinak než potupnou smrtí na hranici. Proto ji pro jistotu odvedli ozbrojenci do města Arasu, kde ji přijal biskup Pierre Cochon. Sedmého července se Cochon vydal do Compiègne. Zde měl rozhovor s Janem II. Lucemburským a pak i s vévodou burgundským. Později dostal od pokladníka Normandie pro anglického okupanta Pierre Surat 765 liber tourských za 153 dní, kdy se věnoval službě králi našemu pánu ve věci Jany řečené Pany. Pařížská univerzita 21. listopadu poslala dopis Pierru Cochonovi. S nesmírným údivem vidíme, jak se vydání té ženy, lidově nazývané Pany, tak dlouho odkládá na újmu víry a církevní jurisdikce. Od 11. listopadu do 21. listopadu roku 1430 jela Jana z Arasu do Krotoy, byla to její poslední cesta na koni. Cesta vedla přes zámek Lše a kolem opatství Saint-Riquier a zámek Drugy. Konečně bylo shromážděno výkupné. 10 000 zlatých hotově. Nejvyšší možná částka výkupné za krále. V prosinci přešla tak ze zajetí vévody Lucemburského ke zajetí Angličanů. 23. prosince 1430 je tak Jana dopravena do Rouen. Cochon se nechal vévodou z Bedfordu jmenovat Janiným soudcem a zároveň víceinkvizitorem Francie. Beauvoir byl navráceno francouzskému králi. V jedné listině se Cochon zavazuje Bedfordovi, že pokud Jana nebude odsouzena inkvizicí, bude vydaná Angličanům na milost a nemilost. Takže smrti stejně neunikne. Pokračování příště.